Je, nazdar lidi. No, zdar. No, nazdar, zdraví vás. Ondra Kindle a můj kámoš Spoist. No jasný, Ondra Kindle vůbec mi kamarád, vůbec ho neznám, vůbec s ním nechodím do školy a jsem proti němu. Jo, a hrajeme hru Blacklight, která je na Steamu free to play a je to taková blbost. No a teď to je ukázka ze hry, možná udělám videj, nevíme. Kdybyste si chtěli zahrát, tak si nás přidejte na Skype, který napíšeme do popisku videa, teda aspoň já. Možná, uvidím. Možná tam napíšu, možná. Víš, ne, že si nás přidejte, hrajeme na USAU, nebo jak to tam je napsaný. Ale já jsem s těma borcem, který má slipku. No, já mám level 3, Ondra má level 5. Ondra to hraje po něčí víc. Asi o půl dne. Ne, já si dostávám den potom, co jsme o tom řekl. Vlastně Cud! To je noob. Kdo? On mě normálně podstřelil to auto a zabil mě. Střelou do nohy, ty vole. Jo, já jsem je zrovna viděl. Snipka. No, prostě jsme začali všichni, tak já teda aspoň budu někdy brát zbraně ze země, když budu dobrý. Takže to u mě možná uvidíte, takhle krávy zbraní. Super, sniper. Ondra, dobrý zbraně, já ještě moc ne. Teda, nějaký čír na ně. Ubije. Nějak podobně se ještě. Medic. Medic došel. On má medic, batoh na zádech. Jo, to má jeden náš taky, no. Taky řekněte, jestli je lepší takhle točit v jednom. Ty vole, já mám nějakou divnou zbraň. Mě dostal. No jo, no, tak choď na blízko se snipou. A jo, nějaký bojice. Sleduj se mi nebude nějak půsat, nejsem tam nějaký full type, jak se mi ladí. Jo, ona byla ta zbraň bugla, jak jsem měl ten wallhack, ne, tak ona byla úplně modrá taková. No, teď ten... Mě lejkala, nevím proč, asi mě zase bubne. No, já nejsem v pořadí, Tyžko, joči. Jedu to na 60 FPS. Třetí z našeho týmu s velmi úspěšnými 308 body. Doufám, že mi nahrává Fraps i zvuk mikrofonu, protože jinak se asi zabiju. Taky doufám. Někdy neuslyšíte koment, znáte to asi někteří, když hrajete multiplayerovou hru, tak není moc lehké střílet a komentovat. Že Ondra? Já mám ten přívěšek na zbraní, i když nějakou seberu, asi. Ten čaj, tak... No, nebo já nevím, jestli oni to mají taky nasazený, ale... Já nevím, mám nějaký trailer. Ty vole, to je... Semi-auto. Blbej sniper, který se nemůže trefit. No, už se trefil. No, tak tam běhám neviditelný, vidíte, jak to vypadá, když je někdo neviditelný, skoro fakt není vidět. Já jsem ho asi poznal tím, že mě naboural. Jo, moje hrušná pistole. Na ní si můžete upravit scope, který máte na normální zbraň. Třeba si tam mohl dát i ten scope, co mám na zbraní. Ale potřebuji nějakou pořádný grip, jo. Něco, co tu zbraň stabilní. Oh! Ty vole, konečně jsem dal knife. Používám. Ten váží se na sniper. Ha, revív.
Vlastně. Dobrý. To je jako to, je na bombu, ne? Třeba bude vývnout. Aha. Já nemám nevývovač. Jo. To typuju, jsem můj kamarád, takže mu běhá a on se nevšimne. Cože? Můžu z kabely? Ajzl! Mám neviditelnost. Šmíd. To je ale šmíd. No, nevím, když nemáte dobré věci, tak je tohle hra pro vás docela ze začátku. Co mají dobré, ty mají i na sprejovaný. Máš dobrý tým? Nebo snad to bude skóre na konci, to je nějaký perfektní. Kamikaze. Já, málo. Počkej, ty běhnu někam, kde nikdo není, vole. Ta moje hlavení, ta úplně hází sebou. Headshot. No. Hej, ale co to je? Já jsem nic neubral. Vy si něco vymysleli, ne? To je nějaký bulvár. Mám gejský samopal. Sebral. Ty vypadá. Trefil jsem tě aspoň jednou. Jo? Mám sama, Oh. To je střela z pistolete, já jsem se bral někomu. No, můžeš si ode mě vzít ten. A ty tam asi nevyskočíš. Ne, nezabil granát. Ty vole. Takhle můžete koupit takovýho velkýho obrněnce, ale dějská zbraň. Jo, vypadá, tam má normálně nosní dírky v té hlavě, když mu ji ustřelej. Jsem zavřel! Mám tu ten zbraní, co tam leží na zemi. Ne. Nebudu šmídit. Hej, budeme nějaký hodně stabilní zbraně, ty. Já hodně stabilně prohrávám, ty vole. Jo, já se vůbec nejsem spokojený se svým kádem. Já taky ne. Jaký máš? Blbý. 312. Ne, šmídí ze zadu. Šmídí, ty jo. Ale zabil jsem tam. Jo, zabil. Špatně.
vidíte, že v téhle to platím dosti lamínu. A elektrická munice. Snížil mi to úplně FPS, ta elektrická. Ale to zase naskakujou. Proto jsem myslel, že elektrická munice strašně sníží FPS. Hop. Smíjí. Hit. To byla mina. Já jsem nevěděl, co to je, jak jsem to vyšel. Tady! Si tady hraju tyhle nějakou minihru nebo co to je? No nevím. Já tě mám. No to zavřelo vrata. Pěkně co hodně. Ty vole. Jdeš mít svít kupovač věcí? Mission objective completion imminent. Mission critical failure imminent. Tady na té mapě mi to nějak nejde. Já se tady úplně k ním blížkou, zabil jsem ale jen jednoho. Tak se nějakou dobrou nepřiblížovací aplikaci. Tak já teďko vypnu nahrávání a jdem to, jakoby, se stříhnu to. 3, dá. Tak jsme tady, zpátky na další mapě. Ještě nevíme, jaká to bude, jestli to nepřehoděj. A doufáme, že jsme spolu. Je. No ne, jako proti sobě, No jako jo. vždycky. No, yes, jsme spolu. Čekám na rozpadnu. Změnil jsem si obříku. Jsem zatnou. Budeme nějak tak vždycky nějak... Co to je za moc, ty vole? Jo, to je něco jako... Hej, luxus. To máme chránit zase. Je, ale je to hodně hustý. No to jo, a já mám přece to práce, takže můj do chvilku. Já už se to vrátím. Oh. Snipři. Yes, vidím je. Sakra, hořím. A, Veliký zbraň. Ty máš základní tu. Laven. no, Tak bude to do čtvrtýho myslím. 2 minutes till it's filled. Jestli se mě krčím. Máš tady ten můj přívěšek? A už přijde koupit Override. No právě. Granát. a máš aspoň ty dva stabilní
Aha! Ty velká, já jsem už mám pokovnici. Jsme na tom mostě. A Jo, mám zkusím snajperku, která má snad ohnivý náboj. Teda kulomet. Já. Tak to si velký pán. A měl termální zaměřovač. Sakra. On byl 2 minutes till it's filled. Headshot. Oh my. New control panel online and awaiting override. To má dobrá údajka, to má jeden. No přátel, kde je za blbost tamhle. Control panel online 1 minute. Leze. Ježkovi očasovat. Teda, ale ty zbraň, které jsem tam měl, lidi nepoužívejte, je to strašný. Jsem si viděl, že musím nastřelit 2 zásobníky, aby vůbec neviděl. Zasraný granát. Kašel. Dám to. Co máš za pistole? Revolver. Sebral. Dám něco dopo. River. To je ten s tou ohnivou municí. Dobré. Tak ten revolver není moc dobrý. 4 nebo 3 rány. Jsem do ní nastřelil. 1 minute till it's filled. Ale my můžeme roboty. A jo! Ale tak počkej. Kde jsi? Vezmeme si je oba najednou. Já jsem vytáhl celý den. No já jsem lezl na mini. I když jsem viděl, ale... Tak pojď někam. Jo. Pro toho robota. Scorpion repaired Ty and mimo operational. palovnou zónu. Jsem tady schovaný za nějakou sentrinou. A jde po mně asi jejich robot. Ne, dobrý. Jdeš za mnou, jo dobrý. No tak kupuju. 2 minutes till it's filled. Scorpion temporarily disabled. Jo. Tvé uhní. Co? Uhní. Uhní. Jo, vyrábej, počkej. Ty vejpaní.
Nás zabijou, vole, než sem dojdu. No, konečně. No? To se nebude. Čekám na tebe. Scorpion repaired and operational. Tady jsem, hodej, jak jsem já. Já Horich. jsem, že je pravý. Ne, jenom ty vole dělej, za chvíli končí hra. Scorpion Jak temporarily to se tak disabled. ten Jsem hodej, kde jsem já? Nebo, What? no konečně, ty vole, já jsem tam myslel, jestli to Jdeme. hned. To nesmíme. Stejně, podle mě už s tím nikoho nezabijem. 1 minute till expel. Scorpion repaired and operational. No. 30 seconds till expel. A teďko je máme zastavit. Oh. Za si lepší optiku. Nebo, no lepší. Počkej. Ty vole. To nerozstřelíme samopalem. A střílej nám sem za ty, Beren, takový ty divný granát. Kolik ty je PDčko? No ty ho asi nemáš vybavený, ne? Mám? Asi litra. Ty vole, ten tě pěkně rozpráší. No, protože tam je několik normálních vojáků a pak tam máš ještě toho robota, že? Hele, on už má jenom půlku života. Protože máme dobrý 2 tým. minutes till expel. Tak já jsem Scorpion úplně temporarily Jdu dopředu. disabled. A už jsme ho nějak disablet. Jo, už jsme ho zničili. What? Headshot! Scorpion repaired Ha! and operational. Užije! No už zase jo, no. To je jako, že mě nikdo neseděl, že jsme ho disab... Jo, a už do něj jdou plamenometem, takže... Tvé není můžu. Scorpion temporarily disabled. Oh, mám... Snipu. Oh, Jau. Když jsi se slípou. Je tam tady něco. Scorpion temporarily disabled. už o nás vědí. Že jsme u nich ze strany, jakoby. 30 seconds till expel. Oh shit. Scorpion repaired and operational. Zasraný granáty. Hnusný. Teplo. Mě zabil někdo jeden. Scorpion temporarily Mám 100 života, ty vole. Jsem sám na její základně. Victory. To je hodně dobrý tým. Hejo. Bravo. Konec. Co konec? Když jsem vypnul na hra. Ještě jednu bitvu. Zdar lidi! Teda uvidíme se. Zdar. Tak jsme tady. Já Další. se jdu napít. Schválně, co bude za mapu. Brr.
No mapa... To Ta se... sama. A jsme proti sobě. To nasere. Chci mít škorpiona, chci mít škorpiona, chci mít škorpiona, chci mít škorpiona. Mám škorpiona! Aha, ten do toho se musí sednout. To jsem nevěděl. A chodí pomalu, ale je luxusní. Tak. Týhle misi jsem hlavní postava já. Tu. Já. Vrátil si to nehrál. No, trošičku. Odrebuj. Ty vole, oni jsou za náma. Ne, to je jenom. Já nevidím ho. Já nemůžu mít wallhack. No, to je jak ve velkým robotovi. Aha, From gaining nevyšly access dva. to their controls. Jaký za tebou? Sakra, už mám málo života. Aha, on nepůjde. Scorpion temporarily disabled. Hajzl. Aha, ne. Jsi zničený. Ona do mě šla nožem? No. To jde, jo. Tak by trošku nedodělaná hra. Když se dá rozbít robot nožem, nebo řídit se dá s jim plamenometem. Once Megatelix Scorpion repaired and operational. Tak co váš robota? Je, Zase si řídí. je. Jsi nějaký šťastlivec? No, hlavně, já teď vůbec nevím, kde jste. 30 seconds till expand. Scorpion temporarily No, ty disabled. ve. Ona je vždycky pode mnou. Ona se neviditelný a dojde si tam. Všichni naši na mě čuměj, ty vole, vůbec nic nedělají. Repaired and operational. No, čum to tě vytrolí ze zadu. Zachránil jsem ti robot a někdo ti tam chtěl víc. Tak ty jsi hodnej. Tam stihne víc. Bachám si to. Aha, jsi šťastný. Ale vidíš to. Vidíš, máš robot. Ty vole, já do ní prostě... Konečně mrtvá. Musím granát, Till expel. Scorpion temporarily disabled. Oh. Suicide. Já jsem byl zabit, sám sebou. Dobře. Ten granát je 5 metrů ode mě a zabije mě. Asi míň. Scorpion repaired and operational. Ještě máme co to víc. Oh, my máme robota. Scorpion temporarily disabled. Wow. My máme taky robota. Ne. One Megatelix
tam má. 30 seconds till exfil. Počkej, to řídíš ty? To jo, ale ne toho vašeho štěstí, ale... Scorpion repaired and operational. Round over. I'm celebrating. To je vadí, já se pozemí jednou v kousku. Jo! To nebyl. Jo, hraješ si dokonce druhý, jo, já jsem třetí. Cože to mám jeden. 2 minutes till exfil. Ale Ondro, počítaj si killy ze Škorpionu. Je. Control panel online and awaiting override. Co to bylo? Mě tady něco bouchlo. Ale teďka si spolu Control panel override successful. Continue objective. Ty vole. Snížím na RPGčko. Něco má nějakou blokovnici, ne? Jo, má blokovnici. Já se ještě nedá chvíli. Jsem byl pod nějakým silovým polem. Vy tam máte nějakého týpka s brokovnicí. Vy taky. 2 minutes till exfil. Control panel online and awaiting override. Aha, ona tvá robota řídí ta ženská, co mě předtím tolik zabíjela. Control panel override successful. Continue with objective. Pojď já se vypustím. Když jsem dlouho nikoho neviděla, až se co mě zabili. Já jsem skoro poslední. Ne, jsi druhý. Z vašeho týmu. Že skoro mám malý. To sice ono. Ne, jak jsem tolik klesnul?
alert and awaiting override. Override success. A truck is waiting for you at the rendezvous point. Get to Scorpion safely then. Scorpion repaired and operational. Skorpiona. Ale to já mám dost bodů. 2 minutes till expel. Vlastní grana. Scorpion repaired and operational. Že? Victory. Tak lidi, loučíme se s vámi a zdar. příště zdar. Zdar.